jsem si zkoušel včera vlastně technicky nějakou jakoby rychlejší variantu a zjistil jsem, že to slejzání z bedny je rychlejší, než když se skočím a zastavím se, jo, kvůli tomu chodidlu. Ty schody dolů, že to pak cítíš jak ta noha, proto jsem se snažil to občas trošku vyměnit, ale asi je problém, že máš samozřejmě nastavený to, že jedna noha je nějaká odrazová a líp se ti jde přes jednu, takže přes tu druhou je to pomalejší, musíš nad tím přemýšlet. Ale bylo to rychlejší a to bylo to šlo, že jo. Ve čtvrtek jsem dal o 23 dní, takže skrytě jsem doufal ve 300, ale pak už to nechal. Spokojený jsem, ale v rámci možností. Můžu ti říct třeba, dej na čas 500 výskoků na bednu, jako workout. Příští tedy můžu vypsat úplně to samé, říct, že to bude za 15 minut, jako rozfit. Jako